státu, vy jste u nás psal ten článek. Můžu se vás zeptat, vy jste to psal na základě anonymního dopisu. Ověřoval jste si ty informace? No, a ověřoval jste si ty informace, které jste tam psal? Vy jste třeba psal, že můžeme dostat anonymními dary 40 po 49 tisících 5 milionů. Díval jste se třeba, jestli máme transparentní účet? To je tři dny, pane Mihalíku. Vy jste nám tam vůbec neskontaktoval tu stranu a na to, že jste to psal na základě anonymního dopisu, tak tam bylo poměrně dost faktických informací, které nebyly úplně pravdivé, tak jsem se chtěl zeptat, jestli se můžeme domluvit o tom, že bychom to nějak uvedli na pravou míru. Mám to chápat, takže ten článek jste dostal na pokyn některého z vašich nadřízených. A můžete mi teda říct, kterého vašeho nadřízeného mám v tom kontaktovat? Šéfa, dáte mi na něj prosím kontakt? No, můžu vás požádat, jestli byste mi dal kontakt na vašeho pana šéfa redaktora, abych mu mohl zavolat. No, nejrychlejší bude, když byste mi teď jenom nadiktoval to číslo, to bude rychlejší, než když vám to budu posílat, že jo? Dobře, a můžu se vás teda ještě zeptat na druhou věc, vy jste tam ještě psal, že rekonstrukce státu by byla strojem na peníze pro nějakou advokátní kancelář, která ani není členskou organizací rekonstrukce státu. Mohl byste ještě jenom vysvětlit, jak jste to myslel tohle? Právě ten dojem, že to je teda jako kompromitenční článek na objednávku ve chvíli, kdy teď mám kontaktovat vašeho pana šéfredaktora, když se k tomu nechcete úplně vyjádřit.